tomto bude ďalšia zaujímavosť. Medziokenné žalúzie, a to ako pre izolačné tak aj pre trojsklo. Tento exponát je zvláštní tím, že je poněkud trošičku nový na našich trzích a jsou to integrované žalúzie do izolačních skél. To znamená, že tá žalúzia je vnútri v tom dvojskle? Ano, ta žalúzie je uvnitř izolačního skla a de facto tím nahrazuje venkovní žalúzii. Prečo je také riešenie? Tak toto řešení má několik nesporných výhod, což je především to, že si ty žalúzie nemusí nikterak udržovat. Jejich životnost je stejně dlouhá, jak životnost vlastně okna. A další nesporná výhoda je to, že řídí průchod energie vlastně sklem, čili jakoby nahrazují venkovní žalúzie. Môžeme si to predviesť? Takže ta žalúzie se takto ovládá uvnitř izolačního skla, dá se stahovat, dá se i naklápět a vše se děje jakoby jedním povelem tady přes tady to zařízení, což je magnetická převodovka. Já ukážu. Ano, aby se zachovala úplná těsnost toho izolačního skla, tak se ovládá tady dvojicí rotačních magnetů, jak vidíte, takto přes sklo. Čili nedochází nikde při přenosu ovládací síly k narušení těsnosti tohoto skla a žalúzie lze velmi lehce ovládat. Dnes ale najmä v súvislosti s nízkoenergetickými a pasívnymi domami prichádzajú na trh trojskla. Ako ste tu pripravení s týmito žalúziami? Ano, trojskla se výborně hodí pro použití integrovaných žalúzií, protože mají vynikající teplnou izolaci a žalúzie v nich na tuto teplnou izolaci nemá prakticky žádný vliv. Já bych vás rád upozornil na jednu důležitou skutečnost a to, že tady mám takový model rodinného domečku, z kterého vyplývá, jak si slunce svítí jak na solární kolektory, které se dneska běžně umísťují na střechu, tak na okno. To znamená, že vlastne aj to okno môže fungovať ako slnečný kolektor? I okno, svojím spôsobom? I okno může fungovat jako slunečný kolektor, protože na něho dopadá stejné množství energie a více v zimě, jak v létě. Takže je nesmírně zajímavý pro vytápění, přímé vytápění místnosti umístěné za ním, ale musí se s ním jakýmsi způsobem zacházet. Tady už je přímo žalúzie umístěná v izolačním trojskle, je to super čiré sklo, které propouští maximum solární energie do místnosti, je přes něj krásně vidět, má věrné barvy a v něm je umístěná tady tato integrovaná žalúzie. Ona je v tej prvej komore, to tak musí byť, alebo je to náhoda? Není to náhoda, protože tady samozřejmě v té první komoře je možnost potom to ovládat tou dvojicí magnetů. Toto je potom celé vloženo do okna jako takový kompaktní celek izolačního skla, splňující všechny náročné požadavky na pasivní domy.